Královi a královně se narodila holčička Sněhurka. Král si potom ještě dlouho královnu dobíral, protože věděl, že Sněhurka není jeho. Sněhurka nebyla zpočátku moc hezká, vypadala tak trochu jako takový malý krokodýl, ale časem zkrásněla, takže jednoho dne vešla její matka královna do pokoje a zeptala se svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, kde je v našem království nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo, tvoje dcera Sněhurka, ty drštičko. Královna se rozlítila, zavolala sluhu a řekla mu, sluho, odvedeš Sněhurku do hlubokého lesa a tam jí usekneš hlavu. Za odměnu dostaneš diplom. Sluha skutečně odvedl Sněhurku do hlubokého lesa, ale tam jí tu hlavičku neusek, nějak se mu jí zželelo, byl to dobrák, kdo se netrefil, spíš zpátka Sněhurka. Zůstala naživu, bloudila lesem, až zabloudila k takové malilinké chaloupce. Vešla dovnitř, vyvětrala tam. Trpaslíci byli malí, ale sedm jich bylo. Já tuto pasáž nebudu rozvádět a tuto pasáž raději nějak obratně přejdu. Zkrátka, Sněhurka tam vyvětrala, takže trpaslíci nemohli v noci trefit do chaloupky, když se vraceli z práce. Sněhurka se u trpaslíku usadila. Královně se brzy doneslo, že Sněhurka je naživu. Královna se proměnila na čarodějnici. To bylo jediné, co uměla, jinak byla úplně lempel, ale na čarodějnici. Na to se uměla proměnit, na to ji užilo. A v této proměně se vydala královna hledat do lesa Sněhurku. Sněhurka byla zrovna sama doma v chaloupce, dělala nějaké domácí práce. Myslím, že zrovna vyvářela šmudlovy trenýrky. Marně. Když někdo zaťukal na dveře, Sněhurka otevřela a za dveřmi stála čarodějnice. Ruce držela jablíčko a říkala, Sněhurko, kup si to jablíčko. Není vůbec otrávené. Když na to nevypadá, třeba bylo takový bledě modrý to jablko. Barvoslepá Sněhurka se ho koupila, že... Sotva se jednou hryzla, flákl to s ní vozem. Když přišli trpaslíci z práce domů, nejvila Sněhurka už známek života. Trpaslíci dali Sněhurku do takové skleněné rakve, kterou tam na ní měli už připravenou. Dali s tou rakví za takovou stodolu. Druhý den naštěstí šel okolo krásný princ. Na koni. Když přijel k té stodole, se skočil z koně, utíkal za tu stodolu. Vaši přátelé, s vámi se nedá pracovat. Jako malé děti. Se nestydíte. Princ přišel k té rakvi i přesto skleněné víko poznal, že tam leží neznámá dívka, která je krásná v obličeji i po těle a že má dobrou povahu. Princ se rozhodl, že si ji obživí. Tak princ takhle to víko odklopil, nad Sněhurku se přiklopil, nahnul a tu Sněhurku nějak políbil, nebo políznul, čerta něco takhle jako něco udělal. Výsledek byl, že Sněhurka najednou obživla. Oba mladí lidé z toho měli ohromnou radost. Hlavně Sněhurka už s tím nějak nepočítala, že by... že by se ještě někdy žila a odvedl Sněhurku do svého království. Trpaslíky samozřejmě vzali sebou také, že ve městě je prodali do zoo, potom každá kačka byla dobrá pro začátek. Trpaslíkům se v zoo moc líbilo, než se dověděli, že v zoo koupili na maso pro hrochy a švadlenka Madlenka se píchla jehlou do prstu. A ejhle, jaká návaznost našeho komponovaného bloku silvestrovského. Poslechte si nyní písničku Švadlenka Madlenka. Švadlenka Madlenka zpívá písničku uplakanou.
nad šicím strojem se kývá a slzy jí zvolna kanou. Naštěstí jdu právě kolem, Madlence naslouchám. Srdce mi puká tím bolem a tak se Švadlenky ptá. Co se vám stalo, mé dítě? Šijete z posledních sil? Řekněte, došli vám dítě, čistost kota života cít. Jestli se vrátíte láskou, zavržte slziček prou. S takovou nevšední kráskou bych navždycky žitím chtěl plout. Okamžitě začne šít. Švadlenka, Madlenka zpívá, zpívá a o štěstí svít. Nečícím slovem se kývá, jak dvojce kývám se svít.